14 uvidíte. Tak, můj YouTube channel je YouTube User Seithin, OK. Vítej na mapě Arena. Není nic bloky, hrajte alespoň na easy. My na easy nehrajeme. Padej tam, Mark, ty stráčí. Dostaneš to do šišky, ty dupe. Nech mě žít, nechte mě žít. Já jsem váš přítel, já jsem váš tatínek, já vás rodím. Nebo matka. Tak, čau ty lidi, vítám vás zpátky u dalšího nového dílu. Tady je Honza a Milan. Ahoj. A je to díl Nervujeme se. A co to je za mapu? Poslali nám fanoušek. Ještě bych vám chtěl říct, že tahle mapa je asi ze 6. měsíce minulého roku, jo, tak abyste viděli, v jakým tempem krásným jedem. A ještě k dnešnímu datu to je 460 e-mailů, který jsem ještě ani neotevřel, takže ať víte, jak jste na tom. Takže prostě budeme hrát, jo? Budeme hrát, přesně, přečtěl si pravidla, nebudem to zdržovat. Kolik máme? Máme 3 hodiny odpoledne. Tak, můj YouTube channel je YouTube User Seithin, OK. Vítej na mapě Arena. Není nic bloky, hrajte alespoň na easy. My na easy nehrajeme, my hrajeme na normál, protože jsme profíci. Co tady máme? Milan, Honza, převlečte se do zbroje. OK, ale ještě tady jsem právě viděl, že tu je nějaká truhlička. Že bych to mohl čornout. Je tady krumpáč, železný, kameny, diamantový a lopatka. A já bych právě zkusil rozbit ty bloky, jestli tu něco není. Není tam nic, prosím tě. Maximálně já tam budu na druhé straně. To máš pravdu. Takže jdeme si tam přečíst. Kde je Honza, jdu doleva. Víš, jestli není něco uvnitř, tahle. Teď jsem tam byl, ty hňupe. Jako tam, jako není, tam je to prázdné. Já se jdu oblíknout, já to nebudu zdržovat. Ok. Ty volání, ty dveře neotevřu. Chtěl bych říct, ať lidi nezapomenou na moji anketu, mají na to týden, no. Takže čekáme. Tak než tohle video uvidíte, už to dávno skončilo, ta anketa. Ale vůbec. Já už jsem oblečený. Ty už jsi oblečený? Ty bloky si nechám, tak. Obrana 5. Vůbec nevíme, co to tahle mapa znamená, jestli to je něco, jestli si budeme mlátit nebo tak. A prostě, já ti dám železný krumpač, ne, kameny krumpač ti dám, jo? No a co tady mám dělat? Radši lopatku. Až budete převlečeni, otevři dveře. OK, otevři to. Tak otevři dveře, prosím tě. Tak počkej, co tady je? Je tu tma jak vřití, je tu nějaký obvod, do toho určitě neště uvedej, Milan. Ne? Tak, to, on to má špatně, mu to poštelu, až to byl OK. Bacha, to si ty. Dobře, si ty. Aha, ale co teď? No, teďka mají parat monstra, si myslím. Myslíš? Jo, monstra. Vejce, zombíci a tak. Aha, tak počkej, co tady musím udělat? Počkej, já tady musím, co se tady musí otevřít asi. Možná ten plotek sničit, ne? Počkej. Tam jsou monstra v tom, jo? Aha. Hej, počkejte vteřinku lidi, já tady něco musím udělat. Já čekám. Vydržte pár vteřin. Čekám. Já tady něco musím změřit. Dejte mi 30 vteřin a budeme pokračovat. Musíš si dát teploměr do zadečku, jestli nemáte potu. Jo. Jak ty to víš? No, tak já tě už znám. Aha, já myslím, že jsi mi to už zkoušel, že jsi mi měl teplotku. Oh, ty vole, co to je? Hej, zombík! To jsi byl ty, ne? Nedělej. Jak jsi mi zapalil? A to bys si chtěl vidět, co? Takhle? No jo, je mi to jasné. Tak počkej, my to musíme nějak zaktivovat, jak to, že to nejde, ukáž, hop. No a na druhé straně nebyl nějaký čudlík třeba, že jsme měli zmáčknout? No a nevím, tady se nic neděje. Nebo mu to nějak nefakčí, to má nedodělané. Tak víš co, já to rozkopu. No já to rozkopu, uhni. Takže já mám krumpáč.
Ježišmarja. Já nemůžu, víš, to je počkej, ten... já teď zmačknu ten čudlík, jo? Zmačkni ten čudlík. To? Diamantové, já mám kameny. Zmačkni čudlík. Proč já mám kameny? Zmačkni čudlík, dělej. Čudlík. Není třeba. No, nic. Mu to nefunguje asi. On to má nějak blbě propojené možná. Ano, počkej, to musíme možná zničit a to bude padat. No vždyť jsem ti to říkal, že to máme zničit. No, to ne, to nemáme. Aha, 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 tak už. Co už? Takže, počkej. Ale nic? Nic. A nic. Tak si to tu nahážem a jdem do nich. Tak asi jo, počkej. Kde se není tu na vrchu třeba nějaký čudlík? Nějaký a nemáme kuchlík? Si udělat sami čudlík nějaký? Ježišmarja, či já vím. Ne, to by se mělo právě, když otevřeš dveře, už by to mělo. Tady asi bude chyba v nějakým, v tom obvodu, jestli to... Když ono to třeba má problíkávat. A prostě to nejde. No, má to chybné. Co? Už. Co už? Už padá? Už jsem... Už jsou tu. Tak, jdeme na to. Jdeme na to, no. Už to padá, už se to tady jdeme na to? Tak asi byla chyba v obvodu, si myslím. Kolik tu je, docela dost. Takže hrajem, abych se mu... Ty, no, ty tady už nějak moc, ne? Tam moc, tak to zabíjej. Já to ty vidím. Nevidíš? Ale já nemám čas. Já je tu totiž házím. Jak to? Ne, ten blbec. Tak ty mě tu chceš nechat, jo? Ne. Hoši, když se řítí. No jo, tak, ty si tady všechny naházal, jo? Ze staku. Tak já myslím, že to funguje, já volám to tady drtí, jo? Oši, hoří to pěkně. Ty jsi mě trefil šipu na těch chudů. Ty vole, ty máš šipu na sobě. Jaj. A jo, tak to vidím, to v pohodě. Tyjo, tak já myslím, že to bude nějaká hardcore skakačka, vole, a my si tady zdetíme. A jo, jsi rusený, vole, co to děláš ty se zase? Proč na mě házíš, vole, tak? Ne, bobo. Oni se fakt rodí, člověče, ne. Utíkej. Ach bože, to ne. Kaj ty jsi, starý. A proč se jdou mě? Protože je házím, ne. Kde mám to, Honzu? Kaj ty jsi, srabe? Já jsem ano tebe utíkal, já nevím, jsou všichni stejní. A ti to neřítí, jo. Au, já se potřebuji najest. Zemřel, že jsme na tom. Hej, ty jsi mě zase zapalil. Ježi, hej, tam ty zapaluješ. Hej, zombici, já vás tady rodím, já jsem s váma. Ty jsi pán, ty jsi bůh. To si píšu. Tak co, zvládáš to? Tak co ti jo, ještě jo. Co? No. Víš, oni honí jenom mě, ti tam menší. Já tě zapálím, co? Já jim utíču. Si musím schovat, aby honili tebe. Pomoc, au, au, au. Au, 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 au. Au, au, au. Tak to je very hardcore. Hej ty srabe, padejš tam, Maťo. Čeko, co ti jde, Milan? Ty jsi jak ježek. Ty vole, to ne, oni honí o mě místo tebe. Padejš tam, Maťo, ty stráčí. Dostaneš to do šišky, ty dňupe. Nech mě žít, nechte mě žít, já jsem váš přítel, já jsem váš tatínek, já vás rodím. Nebo matka. Počkej, já ti to udám, víš, já ti to udám trošku jináč, já tam naspamuju kostlipce. To nechci. Na pomoc. Ale nehoňte mě, děcka. Tam máte Honzu. Já vás miluju. A nikdo mi vod. Tak to ne, to je špatná arena, ty je rodí. Ej, ne, oni mě tu zavřeli. Jako... Dobrý nápad, ale prostě nepraktické, když to nefunguje. Tak trošku, no. Je nikdo mi volá. Co, už umíráš?
umři. Jo. Já ještě jsem nezumřel, že to jsem nějaký hrdina. No to mám říkat já vůbec nesekám. To je jako zkoumé tu vystřelit kolíko. Teď mě zajímalo, jestli teda máme, já myslím, že máme normálně, já jsem to neviděl. Tak máme asi dobré brnění. Jo, pistol nemůže být, protože by zombici nebyl. No, asi ne. Aspoň myslím. Aspoň si myslím. No, tak já nevím, jo, jsem, ještě? Já nevím, abych to asi ukončil pro dnešek. Toto je trošku fail, se mu trošku nepovedlo. Trošku ne. Ach jo, bože, jak to teda bylo. Kaž. Au, au, au. No, tak takovou grupu jsem ještě neviděl. Ještě kde, oni mě koušou a nic se mi neděje. Je to nějaké divné. Lívky. Já nechci házet kosti, já chci házet zombíky. Ty, jak se píše difficult. To se tam no, toho pravého, že? Počkej, tak počkej, drž. Minecraft. Já mám telefon. Cleverbook na mojím telefonu. Tak napíšem si cheat. Ano. A píše se to... No. Píše se to difficulty 3. Ukáž hard. No teď to je něco jiného, co hoši? Stanete po prdeli, všichni. Já vás zabiju, jako co si myslíte. Důležitě to důležitě. Tak kde je zem a kde je hora? To je hora. Strop. A já z Milan odešel telefonovat, tak mě tu nechal, naspamovali tu všechny šmejdy. Ale jo, no, asi už to nevydržím. A jo, musím to vydržet. Au. Jsem zpátky, jsem běhal a telefonoval. Běhal a telefonoval, co? Dobře, tak lidi, my se asi s vám... Člověče, teďka je hardcore. Nedělej, zabijeme už jen. Stále ne, já jich potřebuji mít hodně. Dělej, hrajeme na hard normálně a ještě nám nezabijeme. Nejsme žádní amatéři, že? Jo, vlastně my máme to brnění, ale já ti dorazím. Tak víš co? Tak je teda no. Zabijem. A utkáme se jako dva gladiátoři, co ty na to? Dobře. Tím bude závěr. Dobře. Tak pojďme, dobrý nápad. Zombici byli taky zpestření. No tak to vypadalo jak hřeben. Taký trénink, sice já jsem netrénoval. Ježišmarja, zase mám telefon. WTF, já nejsem ústředná, děcka. Jo. Četl si tam ten koment, jak tam dal někdo telefonní číslo, prý zavolejte mi kluci. Takže dobré, tak startujem to. Tak počkej, já se musím nahýlovat. Okay. Já se musím nahýlovat. Tak. Vydrž ještě dvě srdíčka. Tak můžem? Tři. Ještě dvě srdce. Dva. Jedna a půl. Vydrž ještě. Jedna, ještě jedno srdce. Teď? Půl. Ne, teď! Ale nestřílej! Já musím si budem mlátit, vole. Au. Aha. Ty zmetku. Jeden, musím. Pojď sem. Au, au. Ej, ty to střílíš jak z kulou. What the fuck? Ty si Robin. Jo, já jsem Robin U. Ej, ty to jenom tak střílíš, ne? Co? Mířím, vole. Jak tam to strike? Ne, tak to ne. Gladiátor, pojď. Mě došli šipy, máš štěstí, vole. No, pojď, ne. Já už zase došel. Sekl jsem tě? No, jajajajajaj. Jo, jo. A já tebe? No, možná ani ne, člověče. Ty jsi tě dorazil? Že bych tě poprvé toho vymlátil zuby? No. Kolik máš srdíček? Oh.
Já jsem si chtěl postavit je to títku. Tam, je to tam, no, takže to hlavní je. Radiátor vyhrál. Tak... Jo, to je hňup. Takže lidi, mějte se pěkně a vidíte, hrajeme každou... Já jsem si, že řekneš mapu, každou píčovinu a... To jsi zase to musí vypukat. Omlouvám se, malý děti. No, tak vidíte, vypadáme jak ježuři. Takže mějte se krásně a uvidíme se možná zítra s další novou mapou, protože jo, tahle byla moc krátka, tak my ho natočíme ještě jeden díl.